Taky se vám někdy stalo, že vás Brumbál vyrazil z bradavic kvůli ztracené knize? Že ne? Co byste dělali sakra na mém místě, kdyby vás někdo takovej vyrazil z bradavic? A museli byste nutně sehnat knihu Čar a kouzel. Zkuste se teďka právě, co sedíte za počítačem nebo vaším mobilem, zahledět do mysli a říct si otázku. Co bych sakra dělal, kdybych tuhle knihu ztratil? Že pořád nevíte? Tak já vám názorně ukážu tohle video, jaký postup máte udělat, když tuhle knihu ztratíte. Samozřejmě to není nic složitého. Jdeme na to! A já vítám se vámi dešli na mém kanále. Dneska to bude v pořádí druhý prank call z této nové série a dneska budeme volat do knihkupectví a budeme se snažit sehnat moji ztracenou knihu Čar a kouzel. Doufám tedy, že se nám povede sehnat a doufám, že Hagrid a Brumbál budou spokojení, tedy především Brumbál, jelikož se mi ztratil, někde asi se mi zapomněl na lavici a bohužel byl Brumbál trošičku nakáklej, tak mě pověřil, abych tu knihu zpátky sehnal. Proto budu muset obvolat pár knihkupectví a doufat, že nějaké to knihkupectví bude mít přímo tuto knihu, jinak mě tam asi zpátky Brumbál nepřijme a já si budu muset vystačit jakožto chudák tady s obyčejnýma mudlama. Proto to nebudu nějak zdržovat a jdeme rovnou na to. Dobrý den, u telefonu Potter. Mohl bych mít menší prosbičku, neboli spíše se vás zeptat, jestli máte danou knihu na skladě? Určitě, měla by to být kniha Čar a kouzel, jelikož jsem ji vlastně nedávno ztratil a tak jsem vás chtěl obvolat a zeptat se vás, jestli náhodou tuhle knihu nemáte na skladě. Kniha Čar a kouzel. Magická kniha, velmi tajemná. Je tlustá asi jako Bible, takže myslím si, že by nebyl problém ji přehlídnout. Jste tady, pane? Koukám. Dobře, koukejte tady, si náhodou ji tam nikde neuvidíte. Hlavně ji nepřehlídněte, protože to bych se zlobil. Podívej, opravdu existuje, ale bohužel už je to nevrátčí. Už ji nemáte tu knihu? Kdo to má? Dobrý den, u telefonu Weasley. Tohle, co tohle jsem nepobral. Jo. Dobrý den, u telefonu Granger. Prosím, mohl bych být na vás menší prosbu, jelikož scháním jednu určitou knihu a jste už asi třetí knihkupectví, do kterého volám a nikdy je bohužel nemají, tak to zkouším tady, jestli budu mít to štěstí tady. Ano, o jakou knihu se jedná se tady o magickou knihu a je fakt tlustá, no. Je to teda kniha Čar a kouzel. Jestli náhodou ji nemáte na skladě, by mě docela zajímalo. No, je tlustá asi jako Bible a je to fakt pořádný macek, no. Zkusím se kouknout, bude to strašně moc hodná. Ono, jsou tam fakt jakože dost zajímavé zaklínadla a já bych tu knihu docela nutně potřeboval, nikde ji absolutně nemají a tak zkouším tady u vás, no. Vůbec vám to nenašlo a nechcete se zkouknout třeba do skladu, jestli náhodou někde nebude zastrčena nebo takhle? Ne, mi to nenašlo totiž ani v databázi, asi se koukám na všechny prodejny Dobrovský a nějak mi to tam nebylo, taková knížka. Vůbec jo. Je to kniha Kouzel, zaříkavadl a čar. No. Ta je nedostupná, pak je moje kniha Magie, čar a kouzel a ta je taky už nedostupná. A nemohla byste ji například objednat do Niku třeba, jestli by byla někde na skladě, že by si ji objednala na vaši pobočku a já bych si potom pro ní skočil? No právě, když je nedostupná, tak ji nemá dodavatel.
Nemají ani dodavatel, jo? Ty, ne, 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 právě nemají ani na prodejnách, ani dodavatel. Dobře, tady, no. Takže... Dobře, no. A v tom případě neskusila byste ji pro mě vytisknout, jestli náhodou třeba byste jakože pro mě vytiskli přímo, abych si potom pro ně přiletěl? No, my nemáme a nemám ji odkud objednat. No, jakože byste ji sepsali a vytiskli mi, jestli by to například šlo. Jak vytiskli? No, že byste ji sepsala v poznámkovém bloku a potom byste ji vytiskli, jestli by to například šlo, jestli by to bylo možný tedy. Nešlo by to? To takhle jako tady nejde na to zařízení. Jako vy tam nemáte tiskárny, jo? Takže to by nešlo vytisknout? Ne, já jsem na prodejně. A to tam nemáte někde zastrčeno nějakou tiskárnu třeba? Já jsem na prodejně, ale můžu vykladat knížku a nemůžu vám nic tisknout. A nějakou tisk vedoucí tam nemáte například, že byste mu řekla nebo ho pořídila? Ale jak vám mám něco vytisknout, co tady není? Ani mít nebudu, protože... No právě, že byste jí sepsala, že byste nám psala nějaké zaklínadla a potom byste mi ji tedy vytiskli. Ale to vám bohužel nevytisknu. Fakt ne? To by nešlo? To nelze. Fakt to nelze, jo? A kdybyste například řekla vedoucímu, jestli například by s tím nesouhlasil, nebo... No nelze, takovou službu neposkytujeme. To je, neřvěte zase po mně, já to jako chápu, ale zase nemusíte zvyšovat tón hlasu. Já se snažím být v klidu. Já scháním pouze knihu Čara kouzel a vy mi nechcete ani vytisknout, což jakože bych byl určitě moc rád, ale nechápu, jak to, že takovou službu ani neposkytujete. Obraťte se prosím na knihovnu, my jsme knihkupectví, tady se knihy jenom prodávají. A netisknou, jo? Rozhodně ne. Ty krásu, a nechcete například třeba, že byste si koupila nějakou tiskárnu a speciálně pro mě jenom vytiskla? Já bych vám za to zaplatil slušné peníze, nebo bych vám... Zlobte se, ale to si jako ze mě děláte legraci. No já si z vás nedělám legraci, já to myslím seriózně. Jako opakuji, my jsme knihkupectví a prodáváme knihy. Ano, ale zase já opakuji, jestli byste to pro mě nemohla vytisknout. Jak vám mám něco vytisknout, když jsem na prodejně a prodávám knihy? No, že byste si například přitáhla z domu tiskárnu a vytiskla to tam. No já si nedělám srandu, kdybych si dělal srandu, tak to zní jinak, já to myslím vážně. Proč sakra pro mě nechtěli vytisknout tuto knihu, já to absolutně nechápu. Byl jsem tak milý zákazník a chtěl jsem po ní prostě vytisknout jenom jednu blbou knihu a ona mi to ani nedopřála. Ach jo, ten dnešní svět, kam to spěje. Dobrý den, u telefonu Cortez. Mohl bych se vás zeptat, jestli náhodou nemáte jednu údajnou knihu na skladě? Ano. Je to tedy kniha Čara kouzel a je to tedy, no, kniha Čara kouzel, jak říkám. Jmenuje se tedy takhle. Ještě jednou, kniha Čara kouzel? Ano, je to dost silně magická kniha, takže opatrně s vyhledáváním. To je nějaký vtípek? No to není vtípek, já to myslím vážně. Už jsem obvolal asi 3 pobočky a nikde ji nemají na skladě, proto to zkouším tady u vás, jestli náhodou tam nebudete mít někde. Zastrčenou. No, vy jste říkal ten název, já potřebuji úplně, jak to začíná, jestli to má nějaký podnázev, nebo já potřebuji úplně, jak to začíná, jak to nevyhledám. No, kniha Čara kouzel a sepsali Harry Jodr. Vůbec ne. Pak ji tam nemáte? Ne. Jestli to zní kniha Čar a kouzel, tak vám přesně to začíná, tak ne. Ne, vůbec jo. Vůbec ne. Ty krásu, tak to se divím, protože už budete asi pátá, co mi říká, že ji nemají na skladě. Přitom to je docela snadno dostupná kniha. To bychom ji ani neměli jako nikdy. Že by to vůbec nahledá, že bychom to někdy jako vedli tady u nás v Jedenci. Ježišmarja, tyjo, tam je brumbal asi se střelí, no nic. A například nevedete tam například tiskovou formu, že byste mi to například vytiskla? No, já si z vás absolutně nedělám legraci, oni mě před chvíli vyrazili tyhle z Bradavic a... Ne, proto mi říkáte, něco na vás drznu na hlubu, když jste ji nesehnal. Proto mi to říkáte. A to není sranda, vidíte, to zrovna mě vážně. Já jsem na tračko Harryho Pottera, takže jako... Je to takový hezky tematický, ale na to do vám asi nepomůžu, no. Aha, no, právě já jsem jakože byl v Bradavicích, studoval jsem tam, no a Brumbál mě vyrazil nedávno, takže potřeboval vykrát...
A například vy čtete ten Harry Potter, jo? Já čtu Harry Potter, A to se musím mít dílo. Tak to jste docela daleko, a nechtěla byste mi tam například přepsat jenom na pár kapitol, abych si tam tedy aspoň zahrál ještě na chvíli? Ještě jednou? Jestli byste mi tam například chtěla přepsat do té knihy, abych tam tedy byl zpátky, že jo? Já jsem si, že by to šlo možná i. Jestli bych vám nechtěla přepsat do té knížky? No, jestli byste mi tam chtěla přepsat. Ale tak jako já to myslím vážně, že jo, já si nedělám srandu. No a jako já na ně nevěřím, oni jsou skutečné, že jo. Že vy o tom nevíte. Tak já jsem blázen, tak to blázen. No, já jsem s Hagridem na nástupiči 9 a 3 čtvrtě ty logo vyjel do toho sloupu. Takže takže říkáte tady, že nemáte dobře, no? Ne, knihu nemáme. Dobře tady, tak jo, no. Dobře, no tady, tak já vás chápu, já vás nebudu asi obtěžovat. Ne, to mě neobtěžujete, to jste mě pobavil, velice. Tak za to jsem strašně moc rád, že jsem vás pobavil, protože... To byste opravdu chtěla vidět, jak vypadám, jo? Chtěla bych vidět, jak vypadáte, no, já bych chtěla vidět, kdo takhle jako tráví páteční odpoledne odpolávání mých kubeckví tím, že schází psání knihu Čar a kouzlo. No... Tak chtěla bych to někdo vidět. No, jako, jestli víte, jak vypadá Hagrid, tak mám podobné fusy. Jak vypadá Hagrid, dej mi to vešák. No, mám podobné fusy a i ty vlasy. Podobné fusy. A docela mám i pěkný pupek, takže... Jsem trošku starší jedinec, je mi přes 30, ale nebudu vám říkat asi konkrétně kolik. No, tak podle hlasu mám asi přes 30 není, ale tak... No, já mám bohužel trošku tenký hlas, ale já s tím už bohužel nic neudělám. Tak vám asi popřeju hezký zbytek víkendu. Já vám samozřejmě taky a přeji hodně štěstí při řečnění Harryho Pottera. Děkuju, mějte se moc hezky a vy taky, tak jo, nashledanou. OK, tak tento hovor jsem v zásadě nepobral. Madam, neboli spíše paní, se kterou jsem právě hovořil, zná Harryho Pottera a sama ho ještě čte. A škoda, no, mohla s náma odcestovat do těch Bradavic, kdyby mi tu knihu sehnala. Ale nedá se nic dělat, když mi tady nesehnala, budu si ji muset asi sepsat a potom vytisknout. Nedá se nic dělat. Každopádně já vám strašně moc děkuji, že jste koukali na tento díl. Mám pro vás ještě menší návrh, který jsem chtěl říct na začátku tohle prank callu, ale bohužel jsem to zapomněl, možná to tam ještě dodám. Každopádně pokud byste chtěli příští týden, aby vycházeli, nebyli spíše celý týden, aby vycházeli prank cally, tak byste zde museli dát alespoň 2500 lajků na tento díl, aby viděli, že se vám to opravdu líbí. U prvního dílu už je přes 2000 lajků a přes 13000 zhlédnutí, což je strašně super. A nevidět, že se vám tato série strašně moc líbí a že chcete, abych v ní tedy pokračoval. Takže pokud byste chtěli celý týden, aby vycházeli na prank cally, tak bych byl moc rád, pokud byste dali tuhle tu hranici. Budu strašně moc rád, pokud budete ten prank call sdílet, aby se dostalo co nejvíce počtem lidem, aby se co nejvíce lidí pobavilo, protože přece jenom co je lepší než se zasmát, co je lepší než smích. Sami mi to pověste, co je lepší než smích. Proto budu strašně moc rád, pokud budete tento prank call sdílet, aby se co nejvíc lidé dostalo na toto video a popřípadě se pobavili, protože strašně mám moc rád, pokud dokážu někoho z vás pobavit a pokud se mi to povedlo tímto videem, tak mi to napište rozhodně do komentářů. Pokud máte nějaké tipy, kam chcete, abych příště zavolal, tak mi to taktiž do komentářů napište. Já se podle vás podřídím a popřípadě vám zavolám. Pokud se vám video líbilo, budu strašně moc rád, pokud necháte like. Popřípadě, pokud ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte. Sociální sítě máte dole v popisku tohle videa. Máte tam můj Instagram, můj fanpage, můj Gmail, můj Snapchat. Budu moc rád, pokud si mě na všechny sociální sítě přidáte. A já se teda budu těšit všude. Takže se mějte pěkně. Zítra vyjde prankol, což je neděle, ten vyjde 100% a užívejte si zbytek dne, jelikož je dneska dost krásné počasí, takže určitě vyražte ven, vyražte k vodě, vyražte na koupák, neboli do přírody a čus.